Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u pátého partu hry Resident Evil 2 Remake. Teď jsem momentálně v takové značné nevýhodě, protože potřebuji pořešit tu knihovnu z minulého partu, co jsme se brali tu páku a otevřeli jsme si, nebo tou pákou jsme vlastně spustili tu knihovnu, s kterou teďka můžu manipulovat a potřebuji pomocí té knihovny si postavit jakoby lávku pomocí té knihovny. Ale on teďka ještě po mně tady jde ten tyrant, což je docela teďka takový na hovno. Protože mi znepříjemňuje tu hru. A hlavně já vždycky nevím odkud, ty vole. To jsem mrtvej, ty vole. To mě zabije. Doufám, že nemůže jít sem. No a potřebuju s tuhletým kotoučem právě, že potřebuju se dostat do toho třetího patra v té knihovně. A to je to, tu potřebuji právě pomocí té lávky. A ještě potřebuji sebrat ten druhý nějakou tu součástku k tomu panelu. Ty vole, teď jsem hodně ve sračkách, kurva. Já si ten spray radši vezmu, já si totiž nevěřím. Tak kam já potřebuju teda? Ty vole, on tady bude hlídkovat, no to si děláš prdel. Snad mě neviděl, ty vole. Počkej, knihovna je kudy? Ty vole, to je strašně zdlouhavá cesta, ty krása. No, ale asi nemám na výběr. Já nevím, jestli to je i skrz třetí patro. Do té knihovně se dostat. Tyhle, ten mě někde sejme, já už to vidím. Ten přijde do té knihovny určitě. On se tam skrypne a je po mně. Pojď ještě, kousek. Paráda, super. Paráda, třetí patro. Tady musím pořešit ten kotouč. Ale já vím, že jsem musel ještě spouštět ten most nějak. Prdele, ty vole. Počkej, jak to tady vypadá. Tady je ten clock tower. No, já budu muset jít určitě ještě sem. No!
Jo, tady jsem vlastně už byl. Akorát, že tu byly zavřené ty dveře z té druhé strany, takže... Paráda, takže tady mám ještě tak průchod. Doufám, že nepřijde ten tyrant, ty vezona, teďka třeba nikdy. Protože to by bylo v celku nemilé teďka. Tak, kotouč. Jo, ono to jde vzít ještě zpátky, takže to budu ještě asi potřebovat, ne? Ty vole, on je tady, ty. To si děláš prdel. On je tam dole někde, hlídkuje. Stoprocentně. Doufám, že to jsem tam, že to tam patří, ty vole, počkej tu to, ale. Ještě ale tady nahoře, podle mě jsem měl něco udělat s tuhle s tím zvonem. Aha, takhle. Super, tak to jsem pořešil docela dost dobře. Ten zvon určitě jsem spustil, ty hodiny. Paráda. Takže to je ta druhá součástka. Hope I don't have to write a report on this. Paráda. Tak se rovnou na to podíváme. Paráda, že já musím jít zpátky do vězení. Prdele. To byla moje chyba. No, ten tady hlídkuje. Takže počkej, já se musím vydat do vězení, to je zpátky. Musím asi vlastně tudma. Počkej, kde to je? Tadyhle. Tyve, ten magor si nedá pokoj, ty vole. Opravdu, že ne.
musím dávat bacha, protože tady to bude prolezlý. Všema tuhle těma zombíkama. No. Ale já jdu vlastně. Jo, dobře jdu. Tak teď bychom měli dostat tu kartu, no a měli bychom se konečně dostat tady pomocí té karty z toho tady z té garáží, no. Uvidíme. Co teď? Tyba, tady musím dělat nějak... Jo, to je jak v Evil Within, tyba, to je úplně podobný. No, ty vole, jak potom mám... Tady mi to nejde napojit do prdele, na tu té straně. No ty vole. Teď jsem si to úplně rozházel. Tak to je hodně složitý pro na mě puzzle, ty vole. Já už fakt prdel, že to nejde, jo. Já nevím, jak to mám otočit, aby... Ty vole, už mi to nějak svítí. Ty vole, tak to fakt nevím.
Já už si fakt nejsem rady. Ty vole, jak to mám zapojit do piči? No ty krávo. Tak to mi dalo hodně zabrat. Dej sem tu kartu, kámo. To je nějaký interview s tou Anet, to je vlastně ta Williamova žena. Paráda karta. Tak to byl zatím nejtěžší puzzle, co jsem kdy hrál, ty vole, za poslední 2-3 roky. To si děláš prdel, vole. To je taky dobrý čurák tuto. Nemám životy, ty vole. Lékárniček málo. That's twice. I didn't realize you were keeping score. Look, this isn't a game. You're gonna kill me. Nothing dies down here. I take it you have the key card. Yeah. And this. I was hoping you could explain what's on it. Maybe.
after I hear it. Let's get out of here. No, parado. Super tag, Eido. Dík. We might want to open the shutter. No, každopádně. Vlastně ten tyran tady není jakoby boss takovej, abyste prostě s ním fightoval, jako to bylo v originálu ve dvojce, že pak z něho třeba vypadly náboje, nebo tak, že umřel, jakoby, že spadl. Tady prostě, no jo. Tady prostě to je spíš o tom, že mu máte zdrhat a vyhejbat se mu. Protože zabít se ho nedá. Podle mě asi. Protože výdrž má velkou a nic mu to jaksi nedělá. To není prostě boss fight na... Prostě na fight, klasicky. To je prostě boss, kterým máme jenom zdrhat. Co myslím já, tyve. Is that the intel you needed? Unfortunately, no. Ben didn't come through. Well, what exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. What about you? Trying to save the world? I told Lieutenant Brenna I'd bring help. Good luck getting that. Hezky, umbrella. On to... To já vidím, že cesta je tady nějaká taková rozebraná. What a mess. To je Kendovo ten obchodák, který jste v originále vlastně navštívili hned ze začátku hry, no. Vy jste běželi od toho tankeru, který vybuchl skrz vlastně tadyhle ten obchodák, kde vlastně Kenda sežrali. On to byl docela frajer, jako myslím si, že ho byla škoda tenkrát, že jako umřel v tom obchodáku. Škoda, že nehrál nějakou menší vedlejší roli. Super. Kouknem na to. Kombine. Hahaha, tak ta bedeka dává grády pěkně. Tak co tam hledáš furt? Don't move. I'm not gonna hurt you. I said don't move. I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon. Like hell you are. You're gonna turn around and go right back out the way you came in. I think your daughter needs help, sir. Don't tell me how to deal with my daughter. Drop it. No! Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate? Fucking daughter. Ada. Just let them be. Emma? Sweetheart, I told you to stay put. Daddy? Yeah, Daddy's here. Come here. Okay? Those fucking things outside. They did to us. You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? She was our sweet little angel. Mommy. I'm sleeping, honey. Okay. And I'm gonna put you to bed too, okay? Emma.
Just go. Just give us some privacy. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the Force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city, count me in. Heard of the Umbrella Corporation? They're a pharmaceutical company secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters. That explains the horrible things I've seen. Pěkná scénka, hodně se mi to líbilo. Takový i že to docela hrálo na city. Tak to byl Robert Kendo, jo, tohleto. Takže ne, že se na... She's the one at Umbrella, responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down. Tak ne, že se na něj vysypali zombíci z výlohy, ale jeho vlastní. This is how we get to an end. Based on what you've said, the sewer seems fitting. Well said. After you. Gee, thanks. Jeho vlastní dcera byla pokousená, on ji musel zabít, jo. Takže on přežil, ne? Jakoby. Neumřel. Can't imagine a real scientist being down here. According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility. Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing? Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years. Teď si myslím, že nás čeká nová oblast a toto jsou ty kanalizace. Kurva. Jesus! That an earthquake? I sure as hell hope so. Ty vole, to je ten aligátor. What the hell? Stay shy. God only knows what's down here. Tak to bude síla teďka. No, já dám radši save. To určitě. Tak počkej, počkej. Ještě potřebuji tadyhle. Podle mě teďka asi klíč potřebovat nebudu, ne? Ten je stejně pod policejní stanici a teď budeme běhat tady v kanálech, takže asi klíč potřebovat nebudu, ten dám pryč. A nic jiného nemám. Potřeba bych nějakou munici taky ještě. Kde je ta Ada? Počkej, co bylo tady? Nic? Tak pojdem. Jako líbí se mi to, je to hezky udělan, tyhle. Again? Fakt takový úplně nový lokace prostě, který jsou furt jakoby, mají připomínat to podzemí prostě, ty kanalizace. Fakt je to hezky, líbí se mi to. Fakt, musím říct, že Capcom mile překvapil. You sure this is the right way? Unfortunately.
Wait there. Krásu. Co si děláš, prdel? Já ale nevidím vůbec. Holy shit! Ty krásu. Moje první smrt, ty vole. Tak já nevěděl, kam jsem měl běžet. Já se musím nějak vyhejbat. To přesvědčím. Ty vole, to jsem posral. Jo, tuto mi dělá problém takovýhle věci. Ještě když máte tu kameru otočenou úplně na hovno, že nevím kam běžet. Musím ještě zatáčet. To prdele, ty vole. Hezky. Chew on that. Ty vole, tak to bylo hodně epický, to bylo hodně dobrý. To se mi líbilo. Až na to, že jsem dvakrát nebo třikrát chcípnul. Leon, up here. What the hell was? Just get up here. No, ty vole, viděla jsi to? Ty vole, od teďka mám rád potrubí, ty vole, plynový. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. Já už si z těch kanálů vylezt. Tak to zapni. Ať můžeme se posunout dál. So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Nějaká munice, šup, nic, jo, ty vole, safe, tak fajn. Definitely will you too. Identify yourself. Annette Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G-virus. That's not gonna happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! Ada! You'll never get the G-virus! Didn't expect that from a scientist. Leon. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away.
I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. You can run, Annette, but you can't. Hustý, hrajeme za Aidu. Haha, ještě se převlíkla. Sundala si kabát. To je zamčeno. Tak Leone. Já jdu na tu svině. Annette. Tak počkej, kdo tady je? It's secret weapon time. Ty vole, jsem debil, ale tuto. Tak. Hezky. Candy from a baby. Tuto taky známe vlastně z těch videí, z těch ukázek od Capcomu, ukazovali nějaký gameplay. Jo, mi ještě něco chybí, jo. Jo, takhle, aha. Tak to se mi líbí, tuto. Ježiš. Tak pojď. Hezky. Ale tu munici potřebuju. Počkej, proč jsem sem vlastně les? Kam ho mít? Jo, aha. To je vymakan, ty vole, to se mi líbí, hej, to je hustý. Tak, náboje, pěkně. Jo, tady to taky známe z, toho, z těch videí, ty vole, z těch gameplayů. Tady je to hodně prolezlý zombíkama. Ale bez tak to musím něco udělat. Ty vole, já jsem... Já jsem málem posral. Kurva, kam mám jít? Náboje, super. Yeah.
ty krásy, kudy se tam leze. Tady jsou nějaký schody nahoru. Jo, tudy jsem vlastně přišel, počkej. No je to strašně velký, ne, do prdele. No ty vole, já tady vcítím. Ty krása, to je moje smrt. Tyve, támhle to někam vede, ty vole, ten... Prdele, já jsem se ho nevšiml. Ty vole, já tady chcípnu. Ty vole, co to ještě chce po mně? Jo, takhle, aha, ty vole, to je fakt, vole, jsem to myslel. Ale to je ona, ty vole, ta Annette Birkin. Haha, mám tě. Mám tě, ty svině. Potřeboval bych nějakou lékárničku, ty vole. To si děláš prdel, ty vole. No ty vole. Oh, tak to jsem mrtvý, to jsem mrtvý. No, to je v prdeli. Nechci žádný asistent. To je za lehčí úroveň, to nechci. Já to nějak dám, ale musím... Ale já to musím ještě asi aktivovat, tyhle tohle. Tady
krása, já vůbec nevím, kam mám jít teďko. Musím ještě přepnout zpátky. Já to zkusím takhle. Got you now. Always been good at running and give you that. Persistent bastard, aren't you? Pojď, vole. No to jsem měl udělat hned z začátku. Já idiot. Teď toho se musím přepnout, ty vole. Ten mě zabije. Vole. Ale už vím, jak na to. Parádo. Tady jenom v prdeli to, že mám málo životu, tak ono běhá strašně pomálu. A tím, jak on je rychlej, tak mě rychlejiž dostane. Got you now. Always been good at running, Annette. Give you that. Persistent bastard, aren't you? Parada. Proč to nejde, vole? Šup, šup. Paráda. Jo, super, stihl jsem to. Ty vole, měl jsem na málem, ty vole. Teď úplně mi jede srdce jako svině, ty vole. Potřeboval bych nějaký save, ty vole, kolik nahrávám. No, potřebuji ukončit, ty vole. Dámy a pánové, já vám děkuju za shlednutí tohoto partu, budeme pokračovat šestý part a snad se nějak dostaneme blíž tý Aneť a zpátky zase k Leonovi. Je to dobrý za tu Aidu, jako bylo to zajímavý, ale nevím. Radši zase zpátky Leona bych. Takže zatím čust.